Moc vás zdravím. Já po dlouhé době vidím zase dospělé lidi, mám z toho strašnou radost, protože aktuálně jsem už rok na mateřské, tak úplně z toho nemůžu z tolika dospělých lidí. Tak doufám, že bude mít smysl to, co budu říkat, bude to mít hlavu a patu, nebude to jako dede, tete a tak podobně. Já jsem dělala 7 let skrmástra, původně v AVG, potom v Avastu a posléze, už jakoby během té kariéry skrmástra, jsem se začala věnovat školení agilních prostě, řekněme, přístupů a mentoringování, zejména teda Scrum Masterů. A ve volném čase strašně ráda čtu. Sledujte mě na Instagramu, já tam dělám různé recenze knížek. Ne, nemusíte samozřejmě, ale mohli byste. Tak já to přidám tady. Tak, díky Hani. Můžu to nasdílet s tím dojetím? Protože to bylo tak krásné. My jsme tady čekali před dveřma a Hanka přišla prostě úplně dojatá se slzama v očích. Ale fakt jako doslova, to nemyslím jako metaforu. Mě ti ajťáci tak chyběli. To je prostě tak boží tady být. Jako, a fakt měla ty slzy v očích, to bylo tak krásné. To byl pro mě nejsilnější moment celé konference. Děkuju. A teďka k tomu mému představení. Je to neuvěřitelné, ale já už žiju agilitou fakt nějakých 22 let. První projekt, co byl, tak jsem dělal iterativně, už opravdu to bylo v roce 2000. Potom jsme začali dodávat nějaké věci pro Borland, americký. Dělali jsme tam XP metodou a dalšíma věcma, se kterými jsme pracovali. A od té doby ta cesta byla, jak to říct, no? Vidím tady známé tváře, kde jsme se potkávali kdysi dávno v Tietu, v práci. A ta cesta byla o tom, že jsme vždycky věřili tomu, že ten způsob může vyřešit hromadu problémů, které měl waterfall nebo prostě nějaký jiný způsob fungování. A vlastně jsme vždycky snili o tom momentu, který dneska je úplně běžný. To znamená, že agilita je v podstatě standard. Kamkoliv přijdete do firmy, tak buď se tam děje agilní transformace, nebo tam byla, nebo se tam děje znova a znova, jo? Nebo se o ní minimálně mluví. Jo, a to my jsme si tenkrát jako neuměli pomalu ani představit, že by nějaký takový stav byl. A na jednu stranu mě to těší, že ta agilita se stala de facto standardem. Na druhou stranu, jak už to s těmi standardy bývá, tak to, co mě netěší, je vlastně, jak ten standard jako vypadá běžně v těch firmách. Takže pokračujeme dál, fungujeme a myslím si, že s Hankou jdeme za tu lepší agilitu. Děláme maximum pro to, aby ta agilita nebyla synonymem něčeho nuceného, něčeho, co si vymyslelo vedení, něčeho, do čeho se ohýbáme, ale že to bude opravdu něco, co cítíme, že nám pomáhá a funguje líp. Takže tolik za mě. Jinak jako účast na různých transformacích, banky, spořka, komerčka, T-Mobile, spousta věcí, nejenom v Česku. Tak za mě. To byl krásný Roman. Ano, to byl Roman ve dvou vteřinách. A nebo nemusíte, no, to je na vás, samozřejmě. A to byl feedback. Takže, já bych se zeptal ještě do publika. Roman poznával známé tváře, já tady taky nějaký známý tváře poznávám, ale kdo z vás řeší reálně agilní vývoj v práci? Ve smyslu, kdo z vás drivuje agile, řešíte třeba transformace a tak dál? Půlka. Myslím si, že jsme na polovině. Super. Tak moje taková opening question pro tuhle tu diskuzi na vás. Když se řekne to sousloví agilní fuck up, co je první, co vám vystane na mysli? Pro mě to je nesmysl, protože je to prostě součást nějakého učení. Takže jakoby fuck up já mám nějak vnitřně asi spojený jako s něčím spíš jako negativním, s nějakým trapasem, s něco, na co nerada vzpomínám a já vlastně nic takového asi nemám. Jo? Já už to mám jakoby nějak tak jakoby asi v povaze, že vždycky ty věci vidím jako pozitivně a prostě jsem taková trapná tady v tomhle, ale obecně agile je o těch malých experimentech a o těch failech. Takže pro mě něco jako agilní fuck up vlastně jako neexistuje, to je jako nonsense ve výsledku pro mě. Pěkné, Hani. A máš pravdu, ale musím se přiznat, že když Adam řekl tu otázku, tak první slovo, které mě napadlo v hlavě, tak bylo jako běžná realita. Jo, že
Prostě vidím, že to narážení, to zklamání, ta frustrace je úplně jako ta realita, ve které spousta týmů nebo spousta firem žije. Jo? A já se jako nedivím, a na druhou stranu je to podle mě jenom jako průvodní jev nějaké jako spodní amplitudy, která jako přichází s tím, jak je ta transformace uchopená, že se děje nějaká změna. Tam vždycky přichází nějaká fáze, prostě, kdy jsme všichni z toho frustrovaní, ty věci se nedaří tak, jak jsme chtěli a tak dál. Jo, takže souhlasím s tebou, Hani, tak jak jsi to popsala, a zároveň tam trošku cítím, když to nebudem úplně brát jakoby extrémně, ale tak, jak to asi jako hovorově lidi vnímají, tak asi prostě každodenní realita. Děkuju. Já na to rovnou navážu, jak jsi mluvil o těch fázích. Je nějaká část agilní transformace nebo agilního vývoje, která těch fuck-upů má vždycky nejvíc? Dá se to tak říct? Já to nemám, člověče, asi spojené tak silně s fází, jinak samozřejmě vždycky, když začínáš, tak logicky přichází nejvíc jako těch nárazů, protože se to učíš, učí se to ta organizace, i když se to rozdělí do nějakých fází, do nějakých vln, tak se nemáš od koho jiného učit než z exteru, ale ty potřebuješ tu vnitřní zkušenost. To znamená, pokud bych nějak odpověděl, tak ten začátek, ale to mi přijde tak prostě jako očividné, že tam není hloubka, není hodnota v té odpovědi. Spíš s čím se mi to spojí, je možná série nějakých rozhodnutí, nebo nějaké jako opakující se vzorce, ať už organizační velikost, typ a tak dál, kde jako je víc těch fuck-upů než někde jinde. Hele, jako souhlas. Já si totiž obecně myslím, že největší fuck-up obecně je jako snažit se vlastně o tu transformaci, jak to říct. Brát to, já jsem to dneska, jak jsem tady jeli, jsem z Brna, takže jsme jeli sem po dálnici a viděla jsem, jak je tam prostě rozkopaná půlka cesty a byly tam prostě stroje a dělali na tom. A tak jsem si říkala, ty firmy obecně většinou berou agilní transformace, jako když se prostě jde opravovat D1 například, jo? Jako řekne se v roce 2000 a teď nevím kolik, tak třeba 30, nevím, bude zrenovovaná. Jo, je tam plán, přesně se udělají ty jednotlivé fáze a na konci bude hotová D1, bude se po ní takhle jezdit, žádné kolony, bude to krása. Ale ono, než se to jako dostaví, tak jako mezi tím se vám začnou babrat ty jiné části. Takže vy nikdy nemáte hotovou D1 tak, aby se na ní dalo krásně jezdit. A tohle to je úplně to samé s agilníma transformacema. Jo? Že jako by hodně často to ty firmy berou tak, že až my jako ztransformujeme, tak se nám vyřeší všechny problémy, všichni budou vědět, co mají dělat a tak podobně. A tohle to nikdy není tady tenhle ten stav, protože Agile není nic jiného, než reakce na nějaké nové situace, které vznikají. Ať už vy si je cítíte vnitřní potřebu, že potřebujete udělat, anebo je nějaký vnější důvod, proč vy potřebujete změnit způsob svého fungování. A tak za mě třeba ten fuck up je vlastně jako vůbec brát to tímhle tím způsobem, jo, přemýšlet za tím, že je to jako nějaký jenom projekt, který prostě nějak končí. A zároveň hledat nějaký jako silver bullet, takže jako budeme mít třeba Scrum, jo, nebo Spotify model, nebo něco prostě. Tady to mají, tak my to budeme mít taky. Přitom jakoby podstata je fungovat jako agilním způsobem na základě nějakých principů, nějakou způsobu uvažování. A je to jako, když máte prostě kufřík s nástrojema, jo? Že nebudete prostě sekat strom kladivem. A dost často ty firmy sekají ty stromy kladivem. Používají Scrum tam, kde prostě není úplně vhodný. Měli by mít úplně jiný framework nebo nějakou kombinaci něčeho, nějaké prvky, aby to doopravdy fungovalo. Toto jsou za mě ty největší fuck-upy a tím pádem nemůžete si jako na začátku nebo na konci. Oni se jako dějou takhle prostě overall, ještě nad tím jako high level. Bych použila ještě nějaké anglické slovíčko, jsem je nezapomněla ještě. Ty jsi mě přivedla na odpověď, která je možná spojená s otázkou, která teprve přijde, takže promiň, jestli ti to vezmu. Ale mě vlastně napadlo, vybavil se mi Ondra Klamt, CTO Rohlíku, a Ondra říkal, že ho vlastně jako nejvíc překvapilo, že jsme agilní transformaci udělali agilně. Že to nebyl prostě projekt, nebo nebyl to prostě klasický projekt. Jaké to bylo? Bylo to takové, že jsme si prostě jako v podstatě dali OKRka. Jo, dali jsme si OKR, proč to vlastně jako děláme, co chceme vidět za rok,
jaký má být ten efekt. Pak jsme si dali prostě dva kvartály, jo, co chceme vidět, čeho chceme dosáhnout v prvním, co v druhém. Na základě toho jsme vytvořili backlog. A ten backlog byl živý. Ten se měnil prostě v podstatě každý den. Jo? A tohle vedlo k něčemu, kdy i vedení si uvědomilo, o čem ta agilita je, protože tam je často zakopaný pes, že vlastně jako úplně board, top vedení té firmy vlastně nezmění přístup, ale když vlastně takovýmhle způsobem uděláme tu transformaci agilně, tak i oni najednou na tom vidí ten rozdíl, o čem to je. A najednou ten vrch i ten spodek fungují podle stejných principů. Jo, takže za mě jakoby nejčastější fuck up je, když vlastně jako začneme dělat waterfallově, projektově agilní transformaci, která má vést úplně agilní jako firmě, ale vlastně už na začátku to uchopíme jinak. Takže tak za mě. Děkuju. Mezi tě nám přistála jedna, ne otázka, spíš statement v chatu. Agile za fixed price, to je fuck up. Chcete na to nějak zareagovat? Záleží, jako co je tím myšleno. Jo. Jakoby ono se dá udělat agilně produkt za fixní cenu, pokud máte přesně, jo, pokud máte jakoby nějakou jinou proměnu, která se může jako hýbat. Jo, takže ono záleží. Ale jasně, když si zaplatíte konzultanta a čekáte, že mu zaplatíte x peněz a bude prostě nedostane 5 měsíců, jako nějakou super dobu, za kterou vlastně dokáže jenom získat důvěru vlastně těch lidí a ne tak ještě něco jako změnit, tak jo, tak to vlastně je impossible, no, za mě, pokud nejste zřejmě fellows. Souhlas, že pokud fixed price kontrakt znamená fix all, jo, to je potřeba si uvědomit, že tím často myslíme, že je i fixnutý deadline, peníze, scope a tak dál, tak logicky v takovémhle prostoru nemůžu být agilní. Jo? A nebo jenom jako z velmi omezené části. Zažili jsme to, úplně bych to nedoporučoval, někdy někdo třeba nemůže jako fungovat jinak. Já bych v takovém případě doporučoval, OK, udělejte si pořádek uvnitř, ať jste připraveni, ať máte fakt jako backlog, fungujete, ukazujete vlastně ty dopady těch rozhodnutí, jak vás teďka limituje ten kontrakt a začněte vzdělávat buď, protože předpokládám, že pokud se bavíme o kontraktu, tak je to, že dodáváte službu, software nějakému zákazníkovi, to znamená začít edukovat toho zákazníka, proč vás limituje ten kontrakt. Máme naprosto, jako bych řekl, zásadní hru, kdy vlastně vysvětlujeme principy agility, kterou jsme vytvořili kdysi dávno, aby jsme edukovali zákazníky, proč vlastně fixed price jako vede k horším výsledkům než nějaký agilní kontrakt. Jo, takže jako je spousta nástrojů, jakýma se dá vlastně vysvětlit a začít komunikace a začít vyjednávání se zákazníkem, hele, tenhle ten kontrakt vede ale k těm problémům, které vy si stěžujete. Jo, teďka, že vám vadí. Nám to vadí taky. Tak pojďme zkusit jako pojmenovat ty problémy a pojďme hledat řešení. Pojďme začít fungovat podle jiného typu kontraktu a zároveň jako pohlídat to, co vy potřebujete. Potřebujete mít kontrolu nad penězi. Potřebujete mít to v nějakém deadlineu. Nechcete to mít do nekonečna otevřené. To si myslím, že je fajn princip. Jo, jako my nejsme tady v těch firmách, my nejsme jako dneska na té akademické půdě, aby jsme mohli dělat ten research do nekonečna. Jo, my potřebujeme prostě něco dodávat těm klientům. Sami víte, že to je základ, jo? Že něco dodám, dostanu feedback, na základě toho se učím, to je základ agility. To znamená, jakoby fixní termín mi tak moc jako nevadí, naopak vidím ho jako prospěšný prvek. Jo, ale pojďme se bavit o tom, že fakt jako poznáváme, co to je to řešení a tam potřebujeme otevřenost v tom skoupu. Jo, a to se dá vyjednat, to se nám jako podařilo xkrát jako v praxi, jenomže ti zákazníci to neví a bojí se, že přijdou o tu svoji kontrolu, kterou vidí v tom fixed price kontraktu. Jo? Takže adresovat tyhle ty jako obavy a naplnit jejich potřeby. Tak vím, že tu otázku nebo ten statement pokládal Patrik, tak jestli k tomu chceš ještě něco dodat? Nevadí. Tak pokračujeme dál. Fuck-upy obecně jsou většinou příběhy s nějakým ponaučením do budoucna. Jaký je takový váš největší příběh s velkým ponaučením, co můžete nasdílet? Kdybych to brala jako Scrum Master,
tak bych daleko víc myslela na to, že jako ta firma není moje a není to moje dítě a neupálila bych sama sebe. Já jsem dvakrát vyhořela jako Scrum Master, právě proto, že jsem to všecko brala strašně jako svoji záležitost. Měla jsem rozjetých 10 talířů, takhle ve vzduchu jsem s něma točila a žádný nesměl spadnout a jsem se z toho zhroutila já sama. Nakonec padly všechny talíře a nic se nestalo. Takže to by byla taková jako soukromá, vnitřní. A co se týče nějaké jako profesní záležitosti, tak vím, že jsem časem se dostala do stavu, kdy jsem hodně jako začala kritizovat, jo? Že jsem jako říkala tomu našemu CEO, jak to jako dělají blbě, jak by to měli dělat líp. A byla jsem vlastně jako nejchytřejší, protože jsem to měla jako načtené z těch knížek, já jsem jako nebyla úplně jako blbá. Ale ten způsob, jakým jsem to komunikovala, já už jsem ztrácela tu trpělivost, protože mě vlastně štvalo, že lidi, kteří vedou lidi, se nevzdělávají, jak mají vést lidi. A lidi, kteří vedou produkt, se nevzdělávají v tom, jak mají vést produkt. Jo? Že jak jste jakoby hození do té vody, protože buď vás někdo povýší, nebo prostě dostanete nějakou příležitost kariérní, tak v tom jedete, ono vás to zahltí, máte moc práce, nemáte čas se vzdělávat a pak to prostě neděláte vždycky úplně jako třeba top, tu práci. Přestože děláte prostě všechno, co můžete v daný okamžik, ty věci se posouvají, vědomosti se posouvají, trh je jiný, prostě musíte se vzdělávat. A když se to neděje, tak mě vnitřně to strašně jako nasrává, jo, protože to je moje taková jako nějaká hodnota, tak mi to jako brnká za strunku. A já když to vidím, tak automaticky, jak jsem jako naštvaná, tak jako jdu a už jako moc sekám, jo. Tak to by bylo třeba jeden z největších fuck-upů jako mojich, jo, že Scrum Master má být prostě trpělivý, aby vlastně dokázal to vysvětlovat takovým způsobem nebo vést ty lidi, motivovat vlastně, inspirovat, tak to je asi to nejlepší slovo, inspirovat takovým způsobem, aby jako chtěli. A já když jsem jako chodila jako chytrý prostě tady prostě brouk pitlík, když tak řeknu, tak a už mě potom jako nikdo nechtěl časem poslouchat. Tak jo, protože já bych tady mohla povídat o fuck-upech, co se dělo ve firmě a všechno, a to je jako zbytečný, to je všude stejný. Jo. Všechny ty firmy řeší ve výsledku to samé. Jsou menší, tak řeší to, co řeší menší firmy, a až budou větší, budou řešit to, co řeší jako už velké firmy. Takže a asi to jako odvedla bych to sama od sebe, co jsem mohla udělat rozhodně líp. Já jsem přemýšlel nad úplně stejnou věcí. A to je, když se podívám na celou tu dobu, těch 20 let, tak asi nejvíc jako fuck-upů nebo nejvíc nějakých jako problémů vnímám v komunikaci. A já když si to vezmu na tom začátku, člověk má nějaký tým, to znamená, jdeš komunikovat s nějakým jako projekťákem, pak se tohle to naučíš, jdeš komunikovat s nějakým středním managementem, naučíš se, jdeš prostě na nějakou úroveň B-1, pak je ten board, to nejvyšší vedení. A to, co já vnímám, a bavili jsme se o tom i s Jarkem Procházkou, že jako se nám nedaří prostě jako ta komunikace na to úrovni toho boardu, změnit to myšlení tam. A já jako nevím, můžem si říkat, že to je těma lidma, jo? Že tam většinou jsou ty jako fakt silné osobnosti, které si myslí, že tak, jak oni to vedou, tu firmu, tak je to nejlíp a nejsou otevření naslouchat. Ale já za celou tu dobu mám vlastně jinou zkušenost. Já mám zkušenost takovou, že většinou se to pohlo, když já jsem začal naslouchat, když jsem se přestal jako vlastně vidět jako oběť nespravedlivého managementu, tady šplhajícího prostě manažera, jo, politikaře a tak dál, hlupáka. Jo. My si jako vytvoříme spoustu důvodů, proč se nám nepodařilo je přesvědčit na nějaké rozhodnutí, které je přece očividné, že je to nejlepší. Ale vlastně jako žijem v té vlastní bublině, v okamžiku, kdy jsem z té bubliny vykročil, tak se něco skutečně posunulo. Ale to je třeba pro mě teďka jako pořád ještě jakoby challenge umět komunikovat s tím boardem, s tím úplně nejvyšším vedením. Děkuju. Tak další taková moje otázka. Jaký byste měli tip, jednu hlavní věc pro firmu, která ještě vůbec agilní transformací neprošla, teprve to začíná zvažovat, a obává se právě fuck-upů, co by to mohlo přinést. Jednu věc. Kolik máme času? Ne. Já bych asi, takhle, mluvila bych k vedení s tím, že agilita nebo jakákoliv změna ve firmě není sociální engineering. Vždycky to vypadá dobře od stolu, vždycky to vypadá dobře v knížce. Ve výsledku je to vždycky jenom o tom, že jsme lidi, nějakým způsobem nám funguje mozek, máme nějakou prostě psychologii, máme nějaké strachy z věcí.
potřebujeme pracovat prostě s lidskými bytostmi. A na tohle se podle mě v těch firmách strašně moc zapomíná. Přijde se prostě od pondělka, jo, a ono se to i jako myslí dobře, jo, že o, od pondělka budete samoorganizovaní, bůh tady, jo, najednou jsme prostě, nikdy jsme vám neřekli, co to znamená, nemáte prostě vybudované nějaké ani návyky, ani procesy, nějaký způsob, jo, ale jste samoorganizovaní, my vás v tom takhle necháme v tom chaosu. Takže vždycky si myslím, že to je jedna z největších věcí, co může to vedení udělat, je jako jít s lidma. Je to jako, když máte prostě miminko a tak jdete podle toho miminka a nevnucujete mu prostě věci, které ono jako nechce, protože ono vás prostě, nebude mu to příjemné, uděláte mu akorát prostě šrámy na duši do budoucna. Takže to je jakoby věc, kterou bych poradila. Já vlastně nevím, jaká byla otázka, ale já tak ráda mluvím, já se omlouvám. Předám. Já mám pocit, že se něco na tom trhu děje. Jo, že jako pár let zpátky byla objednávka chceme být agilní. Protože všichni ostatní začínají být agilní. A teď mám pocit, že i ta situace v té společnosti a tak dál nahrává tomu, že se firmy více zamýšlí nad tím, jako vlastně co potřebujeme. Jo, jaký je ten problém, který řešíme? Možná je to jenom nějaký výsek toho trhu, který ke mně teďka jako přichází, ale mám pocit, že se v tomhle tom děje nějaký zdravý vývoj. Taky už z toho důvodu, že jsem asi nenarazil na firmu, která by v nějaké formě tu agilitu neměla. A akorát je to agilita, kdy se bavíme o tom, že třeba IT už to používá x let. A takhle se k tomu přistupovalo, takových nějakých jako 7-10 let zpátky to bylo o tom, jakože jo, vy jste IT oddělení, používejte si tam ty skramy, jo, a ty vaše nástroje, jo, ty jiry, ale jako nechte nás žít, říká business, jo, a management. A my si budeme používat ty naše hračky, jo, a každý má tu svoji hračku, všichni spokojení, ale nefunguje to dohromady. Největší fail podle mě je, když ta firma chce udělat opravdu jako enterprise, agilní transformaci, a dopadne to, že to je jenom převlečený kabát. Jo, že vlastně jako jdou do toho Spotify modelu a teďka najednou se začnou v tom designu objevovat business triby, IT triby. Jo? A říkám, OK, ale v čem je ta změna, v čem je ten rozdíl? Přece základ agility je, že dáváme lidi dohromady. Jo? Že jsou cross funkčně. A sám jsem to viděl, ty největší jako wow, efekty byly o tom, že jsme dali prostě fakt ty lidi z biznesu do té role product ownera, pak tam byli lidi z IT, lidi z UXu, jo, a najednou všechny rozhodnutí šly strašně rychle. A všichni byli nadšení, jak je to rychle, jak to jako funguje, jak je to parádní, zákazníci nadšení, jo. Když to doteďka, jako kdo byl product owner, jo, to byl v podstatě team lead, který jako spravoval backlog, jo, měli ho prostě někde v tom IT používali Scrum, ale o tom nebyla ta základní myšlenka, ta byla o tom dát business a IT dohromady. A myslím si, že to není jenom o business a IT, je to i o dalších složkách, které by měly prostě spolu fungovat v tom crossfunkčním týmu. Takže v okamžiku, kdy máte nějakou představu, kam tu organizaci posunout, tak si položte otázku, a co je teda jinak? Co bude od zítřka jinak? Jak nám to vyřeší naše jako bolístky, ty hlavní problémy? Počkej, ale jaké vlastně problémy řešíme? No dobré, tak se vrátím krok zpátky a pojmenuju si ty problémy. Jo, tohle si myslím, že je dobré. A nejenom, že jako OK, tak už máme těch 350 slajdů a víme prostě, jak bude vypadat ta nová agilní organizace a všichni jsme spokojení, board nám to schválil. Ale pak se vlastně nic nezmění. A to je ta největší frustrace, kterou já vidím u těch lidí. Že vlastně se udělají brutální škatulata, stojí to hromadu peněz, ale vlastně jako nic se z hlediska agilních principů tam jako nezmění. Takže položit si otázku, co tam bude jako vlastně jinak. A já vím, že ses na to neptal, ale tak jako Hanka asi odpovídám, na co chci. To je asi takový agilní syndrom. Jasně, tím si vyrobím, co Tak, já, než vás budu zasypávat dalšíma otázkama, tak nechce se i někdo z publika zeptat našich speakerů na nějakou otázku? Já bych se teda zeptal, slyším hodně Scrum a naopak v praxi mě často slyším zase, že to je už není úplně optimální. Dneska, jaké jsou teda nové metodologie, co byste jako doporučili, kdybychom nechtěli Scrum, že když to je prostě old school, tak kam
co vydat. Předám, jenom když tak zopakuju otázku. Já už mám tu odpověď nahranou v hlavě. Já jsem si právě myslel, že to zopakuješ ty a chtěl jsem ti poděkovat. Otázka zněla. Zaznělo tu xkrát Scrum, ale že jako v praxi vidím, že jako spíš jako se brblá na ten Scrum a že je to prostě jako překonané, že se od něho odchází. OK. Za mě, za prvé. Spoustu důvodů a problémů Scrumu, ke kterým jsem byl přizván, tak nebyly způsobené Scrumem. Byly způsobené tím, že to byl jakýsi zvláštní hybrid. Jo, že tam vlastně jako chyběly ty základní principy a pochopení. A nechci teďka řešit důvody proč, jo, ale za mě ty základní věci, co často slýchám, nejsme schopni doručit něco během 14 dní, strašně nás to omezuje, to sprintování. No ok, tak si prostě dej jako větší periodu, anebo se zamysli proč, jo, co tam chybí z hlediska jako automatizace a dalších věcí, proč to tam jakoby nejde. A tak dál, jo, problém s product ownerem, už jsem zmiňoval, jo, že to není skutečný jakoby držitel vize toho produktu, jo, někdo, kdo dává hlavně priority, někdo, kdo se na to dívá z pohledu klienta atd. Znamená, první bych si jakoby ověřil, jo, jak to vlastně jako je, než uteču někam dál, jo, že mi to přijde taková jako jednoduchá cesta, jak zdrhnout vlastně před nějakou jako pořádností, jo. A mně to přijde, že všichni chceme dělat ty věci pořádně. Jo, když programuju, tak chci taky, jak by ten kód prostě vypadal dobře a štve mě to, když to prostě někdo bastlí, ale my to vnímáme na té úrovni prostě toho procesu, že se to často jako bastlí, jo, že si každý to přiohne k tomu, co mu vyhovuje, co je pro něho pohodlné. Za druhé, zmíním teda ty trendy, abys jako neřekl, že jsem se z toho vykecal, jako vždycky. Máme s Hankou pořady na Red Button Edu platformě. A měl jsem v posledním díle Agile Talks Romana za Takami a oni si udělali svoji vlastní metodu, takový jakoby mix spousty věcí. A jedna z těch věcí je třeba ShapeUp. Jo? A slyším, že se o ShapeUpu jako víc a víc mluví v té agilní komunitě. Ale za mě to jsou pořád 20 roků ty samé principy. Furt to tam vidím to samé, jenom se to oblekne jinak a na chvíli jako uděláš takový jako hack před nějakou jako pokroucenou implementací, že to nazveš jinak, jdeš do něčeho jiného. Tak zrovna jako v jejich případě ne, ale jako někdy je to ta motivace. A tak to je jedna věc. Samozřejmě jako mluví se už jako 10 let o Kanbanu, jo, více implementace línových principů a těchto věcí. To vidím, že je zase těžké v praxi implementovat. Jo, tyhle ty věci, jo. Pak se to jako ještě navíc zaměňuje, že se říká jako Scrum nefunguje, jo, proto potřebujeme třeba LES. No dobré, ale jako LES nebo SAFe, nebo už ten zmiňovaný neexistující Spotify, jako to jsou organizační frameworky, jo. Scrum je prostě, jak má fungovat jeden tým, jo, aby tam byly ty principy, takže mi ještě přijde, že té diskuzi se často jako míchají hrušky a jabka. Ale já jako nemám vůbec žádný jako pocit, že bych měl obhajovat Scrum, i když to tak možná vypadá. Mě spíš tve, že se jako nejde dostatečně do hloubky toho pochopení, proč vlastně to nefunguje, proč jako potřebujeme změnu, chceme od toho odejít. Jo, ale každá změna je dobrá zas na druhou stranu, něco se někam posune. A já už ti to dám. Jo, já bych k tomu měla jenom jako dodatek. Já bych to připodobnila právě k tomu, že máte ten kufřík s tím nářadím, jo, a teďka jakože Scrum je kladivo, jo, a teď vy tím kladivem chcete vlastně jako porazit ten strom a nadáváte, že to kladivo vám na to jako nefunguje, jo, protože na to potřebujete pilu, protože strom má nějaký jiný kontext, než vám se hodí jakoby ten Scrum, jo, to jinými slovy. Váš tým v daný okamžik, a to ani není jako forever, to není jako, že vy si v tom týmu zvolíte Kanban a jedete na věky Kanban, nebo zvolíte si Scrum, jedete na věky Scrum, nebo nedej bože v celé firmě, jo, ještě jakoby one size fits all, to je vždycky nejlepší. Je to prostě v tom, že ten tým zrovna v daný okamžik se nachází v nějakém kontextu projektu, nebo toho svého produktu, a teď mu zrovna vyhovuje používat Scrum, nebo mu zrovna vyhovuje používat Kanban. A za mě je nejlepší, když teda pokud máte něco jako Scrum Mastery, agilní kouče, nebo prostě někoho tady jedno, whatever, jo, ten člověk by ideálně se měl vzdělávat tím směrem, že by měl mít ten
tu krabičku s těma nástrojema a ty nástroje by měl umět správně použít. A on je tam od toho, aby všem řekl, hele, existuje kladivo a s tím se takhle bouchá do hřebíku. A existuje pilka a s tou se takhle piluje. A dokázal pomoct vždycky jakoby najít ten vhodný nástroj na tu vhodnou věc. Jo? Takže ten tým takhle putuje po tom světě a tady seká dřevo a tady staví barák a takhle a ten Scrum Master nebo Agilní kouč nebo kdokoliv jiný, takhle jako správně navrhuje ty nástroje. Takže není jakoby něco jako dobrý nebo špatný a myslím, že ani tam ta otázka asi nesměřovala, že jo? Ale tak no, takže tak. A za mě teda Scrum se vhodí, já teda zas nejsem tak velký zastánce Scrumu jako Roman, já na to nemám vybudovaný business, ne, sorry. Tak hezky moc mluvím, že, sorry. Tak to, jenom jsem chtěla říct, že za mě jakoby ten Scrum má tolik jako už jako i podmínek, kdy popravdě v té praxi se do něho vlézt je za mě třeba těžší než jako do jiných, jo? Takže jak ty jsi říkal, že jste měli toho borce s té Atakami, tak on tam jako hrozně hezky mluvil o tom, jak tam kombinujou ty věci a to je za mě přesně ono. To, co má ta firma, pokud chce fungovat agilně, dělat, je fungovat agilně. Nehledě na to, jaký framework používá. Má prostě dělat rychlé experimenty, umět je ověřovat, mít continuous improvement, jo, nějakým způsobem prostě jít po těch principech té agility a ne po těch frameworkcích a během toho si prostě může takhle zkoušet kombinovat různé nástroje, tak, aby fungovaly efektivně. Děkuju. Je to agilní syndrom. A mají vždycky zvukaři radost. Tak. A chce ještě někdo navázat otázkou z publika? A dobrá otázka, děkuji. Skvělá otázka. Tak jestli teda, jako se nikdo neptat, já bych někdo přihodil. Pojď na to. Taková jako fundamentální, jo? Tak tentokrát zopakuju otázku. Otázka zní na vlastně podobnosti mezi Scrumem, Kanbanem a dalšíma, na vlastně ty společné znaky, který to vykazuje vždy. Neustále zlepšování, samoorganizovaný tým, časté dodávky, dodávání hodnoty, motivace, motivovaní lidi v týmu, co tam je v těch 12 agilních principech. Jo, jako když si podíváte na, když si vygooglíte 12 agilních principů a budete vlastně s tím pracovat v té firmě a budete s tím pracovat doopravdy, tak mně přijde, že to je jako přesně ono. Jo, takže tady ty styčné body tam jako vždycky jsou tady v tomhle. Já bych ještě k tomu dodal jedna z věcí, kterou nejvíc obdivuju, nebo a na tom bych řekl, že máme postavený biznis, a to je zjednodušování. Jo, že jako vlastně celá jako myšlenka je, že se zaměřím fakt na to, co je to nejdůležitější, to jako essential, jo, co v tom backlogu mám. A teďka jako můžu mít scrumový přístup, že mám nějaký jako product backlog, jo, který prioritizuju právě, ať mám ten fokus, nebo právě u toho shape upu mi přijde zajímavý, jako že kouknu se jako vlastně čeho chci dosáhnout, jo, tam zapíchnu prostě ten kolík a k tomu jdu tvořit tu cestu. Jo, a zapomenu na nějaký jako nekončící prostě jako backlog, že si to fakt jako omezím a to je podle mě jako hodně zdravé takhle přemýšlet. Jo, takže ta jednoduchost, to mít fakt nějak vyhmátnuté jádro a tady byla perfektní přednáška předtím. A já si dovolím zase jako ještě odpovědět jinak. Kromě toho, co tam jsou ty společné prvky, tak co ještě vidím, že jako právě společné, že jako spousta týmu nemá, je právě ta discovery fáze. Jo, to, jak já vlastně přijdu na to, co je to nejdůležitější, co bych měl mít v tom backlogu. Jo, to mi přijde, že jako možná ještě ani si spousta týmu neuvědomuje, že jim tohle to chybí. Jo? A o tom nemluví Scrum, jo? Třeba ten shape up už. Jo? No. A tohle mi přijde jakoby zajímavý a zase jakoby trošičku propojit ten vývoj s produkt jako managementem, jo, dostat do toho jako tuhle tu synergii.
Jo? Nejenom UX, ale vůbec jako ta customer experience a přemýšlení nad tím, co fakt je to nejpalčivější tady a teď pro toho klienta. Abych mohl navrhnout to nejjednodušší, na co se máme zaměřit, ať už z hlediska jako vlastně toho produktu, ale i jako řešení. Jo? To jsou skutečně jako vyzrálé týmy, které dokážou takhle přemýšlet. Děkuju. Tak teďka navážu otázkou zase já. Zeptám se a využiju té situace, že tady mám zrovna vás dva. Zažili jste si oba dva hodně agilních transformací, máte s tím spoustu zkušeností ze spousty firm. Jedna věc je mít výkladní skříň, to máme všichni, vy tam máte určitě spoustu hezkých obrázků. Mě zajímá ten opak. To, co je na spodku toho odpadkového koše, když se tak volně řekne. To, co je vlastně pro vás ta nejnáročnější zkušenost, kde to byl opravdu boj a proč? Nevím, jestli tady vůbec někomu pomůže ta zkušenost, ale mně se stalo, že jsme už pokročili v jedné části organizace, která byla jakoby hodně zastarala v Avastu. Udělali jsme si takovou vlastní agilní bublinku, takže jsme měli takový fakt, jako, že bych řekla doopravdy jako agilní vyspělý tým, byli jsme spolu 4 roky, jsme byli jak rodina a neměli jsme žádného tým lídra, úplně jako jediní, jsme byli doopravdy samoorganizovaní, dokonce jsme dělali sami discovery, vymýšleli jsme věci pro zákazníky a tak. A jednoho dne přišel manažer, že by vlastně chtěl, protože tam se vyměnil management a nový manažer chtěl, aby jsme měli tým lídra jako všichni ostatní a pro mě to byla největší osobní prohra. Já jsem vlastně potom z toho týmu odešla a ten tým odešel potom se mnou a byla to prostě velká vzpoura a revoluce a bylo to vlastně hrozně zvláštní, jak v práci, kde to berete, že tam chodíte teda jakoby za peníze, jak strašně silné to bylo a mě z toho vypadly skoro všechny vlasy z hlavy. Prostě bylo to strašně bolestivé, takže tady tyhle ty manažerské rozhodnutí vždycky bolí a nejenom když jde o tohleto, ale obecně, proto jsem tolik poukazovala na to lidské hledisko a na to jít podle těch lidí pomalu a ne si to prostě nakreslit do toho stolu, kde to vždycky vypadá super. Já celou dobu přemýšlím, v čem je to jiné ta otázka, než předtím ten fuck up. Předtím jsem byl vlastně v takové obecnější rovině. Mě teďka zajímá jako fakt ten use case. Ten jeden zákazník, ten jeden klient, pro který se dělal, kde si fakt jako s ním bojoval z nějakého důvodu a proč se to dělo. No tak já konkrétně zmíním to, co jsem říkal, ta komunikace s tím boardem, jo? Že když jsme začali transformaci v rohlíku, tak to začal covid. A to my jsme tam měli 20-minutový slot s tím boardem, aby jsme vysvětlili ten záměr s tou transformací. A to znamená, my jsme byli připojeni online a došlo tam jako fakt k nepochopení kvůli té komunikaci, která byla online, ten časový pres a tak dál. A protože Tomáš Čupr prostě jako si rychle udělá jako názor a rozhodnutí, tak řekl Ondrovi Klamtovi a Jirkovi Machalovi, kteří měli pod sebou tu agilní transformaci, tak řekl, chlapci, je to na vás, já vám do toho kecat nebudu, ale ti Rainfellow za mě ne. Jako, to je velký špatný. Jo, ale to bylo jako fakt dojem z jednoho brutálního nepochopení, které nešlo jako ošefovat přes ten online jinak. Pro mě z toho bylo, tyjo, i kdybych měl umřít na covid, tak příště musím prostě jako jet osobně. Takže byl jiný klient, a tam jako došlo zase k tomu, že k mému jako překvapení jim vadilo, že se nahlas směju. Taky to nechápeš, že? A jako fakt prostě nevím pak, co mám s takovým feedbackem dělat, jo? Ale příště už si mě nepozvali. Takže takhle za mě, bylo to dost konkrétní? Ty jste to slyšeli i v praxi, ona to teda může být ještě mnohem hlasitější u Romana. Takže jo, krotí, opravdu. Tak, zase nasměruju svůj pohled na vás, máte nějakou další otázku, kterou byste chtěli speakerům položit? Tam by mě to nepřekvapilo. Ano, ano, jasně. Ale způsobem komunikuji s klientem, který se s tím, co nazval
To znamená, teďka posouváme vlastně tu diskuzi o fixed price kontraktu jako do konkrétní roviny, kdy dotaz zní, jestli je vůbec možné s klientem dosáhnout agilní spolupráce, když vlastně ten klient jako celá firma neprojde tou agilní transformací, protože pořád po nich chtějí odhady, pořád chtějí mendeje, pořád to chtějí jako, jak to říct, jo, jakože ukotvit prostě nějakou formou kontraktu v tomhletom směru. Jo, a v podstatě jako právě tam je několik rovin v tom dotazu. První je ta, my dostáváme často dotaz. Hele, jako Rainfellow za tu dobu, vidíte, že by byly úspěšnější transformace, které jsou evoluční, že se začne, jo, vytvoří se ty pocket of excellence, jo, nějaké jako lighthousey a tak dál. A trvá to x let, než to nějak evolučně jakoby projde. A nebo jsou lepší ty big bangy, jo, kdy zatřeseš tou organizací jako celkem, jo, a, ale jako je to hodně bolestné, je tam hodně chaosu, hodně lidí odchází, je tam spousta nevyřešených otázek po nějakou dobu. A za mě, já jsem vlastně jako neviděl v tomhle směru bezbolestnou transformaci. Ale v okamžiku, kdy třeba ten Big Bang má spoustu jako nevýhod, tak jedna z těch výhod je právě tohle. Jo, že vlastně jako spousta částí té firmy, a to včetně třeba procurementu a tak dál, které jako by se snažily pořád fungovat tradičně, tak najednou musí hledat nové ty cesty, protože se jich to týká taky. Jo, a to jsem tam viděl jako přínos toho, když se fakt jako zatřese tou firmou jako celkem. Jinak je to hodně, hodně o lidech, že jako ta firma podobně jako zákony země má, jenom dává prostě nějaký předpis, jak by to mělo být, ale stejně ty praktické cesty, ty workaroundy vždycky najdeš s tím člověkem, pokud on chce, jo? Pokud on chápe, v čem je jako přínos té věci a je s tebou v tom parťák, jo, tak i když ta firma vyžaduje fixed price kontrakt, tak se dá najít takový režim spolupráce, aby to bylo funkční. Já třeba úplně rozumím tomu, proč chtějí odhady. A já jsem to zmiňoval v mém předchozím komentáři, že potřebují, spousta firm je postavená na budžetech. Jo? To znamená, potřebují mít nějakým způsobem zafixovaný budget, protože tak ta firma funguje. A můžeme si tisíckrát říkat, že vlastně tohle bude za pár let překonaný způsob, jak se pracuje s penězi, že dneska existují lepší, ať už je to beyond budgeting, nebo je to lean portfolio management, jo. Je spousta jako lepších způsobů, jak tohle to dělat. Na druhou stranu, jako oni jsou povinni nějakým způsobem mít pod kontrolou peníze, které nejsou jejich. Jo, a potřebují si krýt zadek. A kryjou si ho prostě tím kontraktem. Kryjou si ho často tím, že prostě dodržují ty směrnice, které jsou v té firmě. Takže ukázat nástroje, kdy oni budou plus minus compliant s tím, budou mít pod kontrolou ty peníze, jenom ukážem, že potřebujeme, protože jako fixní budget není problém. Jo, to dá nějaký jako kapacitní kontejner,
jo, který prostě se opakuje, sprint za sprintem, jo, kvartál za kvartálem. Ty víš, že máš prostě pokrytý nějaký počet lidí, nějaký počet prostě mendejů v vozovkách, a teď se spíš pojďme bavit o tom, čeho jsme schopni dosáhnout v rámci tohodle. Jo? A pracovat s tímhletím prvkem, aby klient měl pocit, že za ty peníze dostane něco smysluplného. To znamená vzít tu stávající kapacitu toho týmu, pracovat s tímhletím budgetem a spíš se zaměřit celou tu dobu, jak můžeme v potřebném deadlineu dosáhnout co nejlepšího výsledku. A tam nejčastěji je řešení fakt dobře vědět, co je to hlavní, proto jako dobře i ta discovery a přemýšlení o prioritách. A druhá věc, hledat jako furt zjednodušování a nejjednodušší řešení. Máme jako inženýři často tendenci jako dělat ty krásná řešení, které jsou komplexní. Jo. Ale jako nejpraktičtější je udělat prostě to, co bude teďka přinášet tomu klientovi tu nejlepší hodnotu a pracovat na tom upgradeu posléze. Jo. Takže nevím, jestli cítíš, že to byla nějaká jako odpověď. Když tak dám Hance a pak se doptej. Já zkusím ještě pragmaticky. Takhle, otázka byla, jestli se dá vybudovat takový jakoby ostrůvek, za mě se vybudovat dá. Jo? I když je to prostě takhle blbě, dá se. V případě, že jsme schopni zjistit, co je ta potřeba toho člověka, který potřebuje, aby my jsme mu dávali třeba ty odhady v těch mendejích například. Jo? Tak většinou je to nějaká potřeba, ať už to, co zmínil Roman, nebo nějaká potřeba transparentnosti. Málo vidí do toho, co se tam vlastně děje, kdy to bude a tak podobně. A tak logicky prostě mají zkušenost s tím, že dřív používali odhady a díky tomu oni vlastně ten hlavní postup oni dělají podle odhadu. Řeknete, že to bude 500 mendejů, když to 450, pro mě to je informace, že jste jakoby někde těsně před koncem. Takže kdybych já byla u vás jako Scrum Master, tak bych koukala na to, jak naplnit tu potřebu toho zákazníka v té transparentnosti a v tom, že potřebuje vědět nějaké třeba termíny, ale v tom, aby my jsme nemuseli odhadovat mendejích. Jo. Oni se dá, když používáte story pointy, tak už víte, jakou máte velocitu. To znamená, vy víte, za kolik sprintů budete mít něco, takže vy si klidně můžete používat pořád story pointy, spočítáte si, kolik sprintů vám to bude trvat a jste díky tomu schopni říct, jako kdy je ten termín, jo? Aniž vy byste museli odhadovat v mendejích, jo? Ve výsledku. No se to vždycky jako dá nějak udělat, dá se používat burn-up chart, který bude průběžně tomu zákazníkovi ukazovat, jak moc se blížíte jakoby tím naplňováním té práce, když to tak řeknu, jakoby k tomu výsledku. Jo? Ale přesně jakoby nemůžu to potrhnout víc, než je to, že ve chvíli, kdy máte nějaký limit, je to psychologicky dokázané, že ve chvíli, kdy je nějaká limitace, tak to zvyšuje kreativitu. Jo? Takže ono vlastně se to hrozně moc používá. Musk to konec konců používá taky. Jo? Řekne prostě tady termín, do té doby my se dostaneme na Mars. Koukejte si vymyslet, jak to uděláte. Jo? A to je vlastně to, co nejsou lidi v týmech většinou ještě pořád zvyklí z dřívější doby dělat, protože dřív se jim řeklo, co se má udělat. A to vlastně jako dělali. Odhadli, jak to bude trvat a dělali to. Kdežto teďka už by se vlastně po těch agilních, samoorganizovaných, vyspělých týmech chtělo, aby vyřešili problém do nějaké doby. A on se to vždycky nějak jako vyřešit dá. Když máte na něco týden, tak to nějak vyřešíte, když na to máte měsíc, nějak to vyřešíte, jo, v nějaké úrovni, ať v detailu, nebo prostě jo, kvality, tak podobně. Takže za mě se ten ostrovek udělat dá, ale šla bych po těch rudkostech, po těch příčinách, co je tam jako doopravdy zatím. Tak. Tak, díky moc. Doufám, že zodpovědělo. Když tak pak můžeme doplnit u piva třeba, nebo tak. Tak, čas se krátí, hrozně rychle to uteklo, ale ještě máme jednu poslední otázku. Ta nám vystala v chatu v aplikaci. Jaké jsou pro vás nejvíce typické faily, fuck-upy při budování agilního mindsetu u rezistivních pasivních týmů a jak se jim vyhnout? Ha. Děcka, to, že je vidíte jako nebo co to bylo to za všechny přidavky, to, že je takhle vidíte, tak to je ono. To je ten fuck-up. Protože to je tak jako taková zvláštní věc, co v tom mozku jakoby takhle máme. My, když to nějak takhle jakoby pojmenujeme, nějak lidi oznámkujem, tak oni se jednak podle toho začnou doopravdy ještě víc chovat a jednak vy máte pocit, vy už jako nad něma zlomíte hůl a podvědomě máte pocit, že s tím nic neuděláte. Takže potřebujete vždycky jako na tohle se vykašlat a věřit tomu, že to půjde, protože my všichni jako lidi se rádi učíme věci, rádi se cítíme
jako, jak to říct, respektovaní a jako hodnotní, jo, když to tak vezmu. Většinou to, že ti lidi se takhle chovají, že máte pocit, že jsou jako rezistentní a nelíbí se jim a nechtou Scrum Master a nebudou dělat tohle, a, tak je to jenom jako nějaký symptom něčeho. Tak potřebujete přijít na to, co je ten důvod. Jo? Buď je teda rozčiluje, že někdo rozhoduje za ně, že se nemůžou sami nějak projevit. Nemají možnost třeba komunikovat se zákazníkem, takže jim to úplně jedno, že nějaký idiot tady chce prostě něco v apce a jim to prostě nedává smysl. Je tam nějaká příčina, takže první krok, vypadla bych se na to, tady si takhle onálepkovat tým a bavila bych se s nima o tom, co je fakt teda jako nasrává, jo, individuálně, ideálně, pokud je to až takhle jakoby zablokovaný v tom týmu. Jo. A většinou přes ty malinkaté změny si začnete získávat důvěru, jakmile vám začnou ti lidi věřit, tak to je prostě, to jde takhle. A to je potom nádhera, to je ta nejkrásnější věc na práci Scrum Mastera, když to takhle jako zacvakne a pak jako jedete, to je prostě boží. Nebudu opakovat to, co říkala Hanka, je to přesně tak, já jenom zkusím jakoby doplnit pár dalších věcí. Jako lidsky je to často srozumitelné. Jako fakt, a vidím to, jo, že když my začneme tu transformaci a vybíráme ty první týmy a první ty agilní oblasti a do nich ty lidi, kteří tam jdou, jakože vlastně jsou to ti nadšenci do té změny, že chtějí zažít něco, tak jako tam většinou na to člověk nenarazí. Ale jak jsou ty pozdější vlny, kdy už je to víceméně příkazem, tak tam je to skoro po každé pravidlo. A logicky, protože já jsem tady třeba v té firmě 15 let, jo, myslím si, že jako vím, jak se ta práce má dělat, zažil jsem už tady jako takových jako páprdů jako 15, jo, každý rok jeden, jo, a zase ti budu muset vysvětlovat, proč tu práci musíme dělat tak, jak ji děláme, protože takhle jako se nám to osvědčilo. Prostě jako, jo? Takže lidsky je to jako srozumitelné, jak říká Hanka. Za mě je to o lidském přístupu, o tom navázat vztahy, jo? Zajít si na to pivo, nechat jako tu frustraci trošičku jako vyplnout, ukázat, že vlastně jsme na jejich straně, jo? Že nám jde o společnou věc, ukázat, co se tím vyřeší. Jo, nějaké zase, jako vracím se k těm pain pointům nebo těm problémům, jo. Pojmenuj, co tě jako vlastně štvalo na tom dosavadním uspořádání, jo. A vždycky se tam najdou jako stejné věci, které ta agilita krásně může vyřešit, jo. Takže jinak doporučuji, ať to tady neopakuju a není to zbytečně jako dlouhá odpověď. Eliahu Goldratt, knížky prostě jeho jsou hodně věnované, jo, vrstvám odporu, jakým způsobem je překonávat, podle mě pro jakéhokoliv kouče nebo pro jakéhokoliv změnového agenta, aby to měla být jako tohleto bible, je tam i ten psychologický rozměr toho, že se nejdřív musíme jakoby shodnout, že vlastně jaký problém řešíme, jo, jak má vypadat to řešení a tak dál, a je to prostě nějaký proces, ale jak říká Hanka, celé to začíná u respektu. Že tě respektuju, jako tvoje emoce, tvoje naštvání, i když se mi to teď nehodí do krámu, i když mě to jakoby vyčerpává, ale my strašně chceme, ať oni nás respektují, ale vlastně už jdem jako do toho bez toho, aniž my bysme. Pojďme my nejdřív dát ten respekt na stůl, jo, a uvidíme, co se bude jako dít. Hok. Jinak teda ještě, jestli můžu, bych ráda jako podotkla, že když se tady sedí na té židli, tak je to strašně easy to takhle jako říct, jo, tak ano, taky jsem dělala s týmama, které prostě to byl pain tam jít a bylo to hrozný a úplně jsem se tam netěšila, nechtěla jsem tam jít, protože prostě to nesedlo, bylo to toxické a všecko a někdy doopravdy to nastavení v tom týmu už je tak daleko toxické, že už to nejde vyřešit jinak, než že třeba, nevím, odejde nějaký člen týmu, jo, někam do jiného týmu, než ho budeme vyhazovat, ale takže jenom, ať to jako nezní, že to je strašně jednoduché a jste prostě úplně, že to takhle jako neděláte, jo, to jako taky jsme si to prošli všichni a jsme hrozně chytří. Souhlasím, Hani. A jenom právě se mi připomněla, zapomněl jsem dodat, že ono se může stát, že tam najdete člověka, který vlastně ten travič té studně a fakt se to neobejde bez toho, než jako, hele, je vidět, že ta firma tě už fakt jako v tuto chvíli jako vyčerpala do té míry, že už je to prostě nezdravý vztah a bude ti líp někde jinde. Jo, a často se bojíme, jo, to takhle jakoby položit. A to nemusí být jako komunikováno, hele, seš tady prostě neustále jako hater prostě a tak dál. To má všechno nějaký důvod. Ne, prostě jako teďka ti podle mě bude mnohem líp někde jinde.
jo, a nazdar. A stačí jeden člověk a najednou jako kdyby se něco odšpuntuje, jo, a v tom týmu najednou začne jako fungovat jako lepší energie a začne to tam jakoby proudit. Takže jedna věc je dívat se na ten tým jako rezistentní, ale já, ten tým je složený, já se na to dívám jako na ty jednotlivce, kdo kde je. Tak díky. Jsme u konce, přátelé. Já bych moc rád poděkoval jak Romanovi Šmiřákovi, tak Hance Jadovan za účast v téhle panelové diskuzi. Bylo to skvělé, takže ještě jednou Roman Šmiřák, Hanke Jadovan, díky moc.